Zdar, vítám tě u nového videa. Dneska bychom měli jet na trip do Pardubic. Ale to je takový menší problém. Počkej, že tady něco rozsvítím. Ne. Právě přímý přenosu praskla žárovka pro hada. A to je pěkně v hajzlu. A že bude teplo dneska. Každopádně, máme do Pardubic dneska a já jsem tak nějak nevěděl včera, když jsem pařil na kompu do jedný ráno GTAčko a koukal jsem na Agreluse, jak hraje Jump Kinga, tak nějak jsem nevěděl, že to jsou 2 hodiny cesty, což je docela problém, protože jedu s Kubou a Kuba potřebuje do 7 doma. Jako dal bych tady bar spíneček, ale nemám ponožky. Aspoň tak. Free 60, víš, Heleno? Tak Steve Tuker, aspoň něco pořádného. Počkej, co říkáš? Je Steve Tuker něco pořádného. No jasně, počkej, já jsem to až teď zoomoval. No, každopádně rozhodl jsem se, že půjdu připravit auto, protože v něm mám bordel. Jsem tam daleko věci, že naivně odvezu někam a pak se mi nikam neodvez. A mezi tím přišel Kuba! Kde je? Tamhle. No a Kuba, my na tebe máme takovou zvláštní otázku, no. Hele, pojďme. Ono, jak jsem včera pařil GTAčko do 2 ráno, tak mi tak trošku nedošlo, no. Že Pardubice jsou 2 hodiny cesty, takže se zeptám. Vadí ti, že jedem do Pardubic, jakože až teď? Ne, je to naprosto jedno, jsem jedině rád. Ne, jako rozumíš mi, protože jde o to, že tam 2 hodiny pojedeme, tam budeme tak v jednu, no, když bude dobrý provoz, tak možná dřív. A ty potřebuješ 7 doma, že tak 4 hodiny, 5 hodin ježdění, jestli nevadí. Já jsem zvyklý, já už jsem nejedu poprvé tam. Já připravím auto. Jenom vynosíme věci, nanosíme to a frčíme do prdele. Možná ještě budeme muset na benzínku. OK, takže máme před barák. Jo, jde před barák. Tak samozřejmě, já tady mám tak hustý gripy, tyba, tady to tady zase jde, tyba, já to nebyl. Nefůč. Pardon. Ty vole, to žhaví. Ta kamera teď drží na gripech, to znamená, že nespadne. Hej, toč to. A on, jo, tak jo, tak kluku točil, vole, natočil nic a říkám, kámo, toč to, ne, a on, tak jo, a ty točkáš do blbost, vole. No, poslech. Jo, dobrý, tak já myslím, že pochopíš moje, jako ty, myšlenkový pochody režiséra. Je tady vedro, je vedro v hajzlu. No ani ne. Ty, čum, vole, California Beach, vole. Tím myslím pláš, jo? Tím myslím pláš. Jo. Hele, moc palivo. Ty krávo, jsme natankovaný. Nevím, jak se to stalo. Ale to, jedeme. Tak přes nás přišel, někdo natankoval. Dobrý, hej, a jako, sorry, točit cestu nebudem, za prvý nezáživný a za druhý potřebuji nabít kameru, takže zdar. Jsi úplně rejža, vole. Že? Jo. Tady jezdíš jak takový ty kamery na lyžařských střediskách, vole, jo, jestli se plní nebo ne. Tak jo, nacházíme se v Pardubicích, hej, ty máš krásný tričko. Že? Jo. To stejnou blbost mám tam na autě, vole. No, nevadí. Jsme v Pardubicích, jdeme koupit chálky do Alberta. A pak musíme najít parkoviště, protože tady to je prý údajně jenom na 2 hodiny. Bych nerad měl problém s místní policí. Yeah. Máme zpoždění, vole, zpoždění, to je jak na 3 hodiny ježdění max. Kam úplně na čas, všechno stíháme. OK. Ajajaj, první krenklik v Pardubicích, dámy a pánové. To je magor. Prej beko. Tak co? Nevím, co děláme, dělá to strašně pomale. Dělají to rychleji, vole. Kuba jde dělat tail whip. To dopadne velice zajímavě.
Wow. To bůh susaj. Wow. Billy Perry. Já jsem zase, kámo. To je? Wow. Hej, Kubo, jaký to je jezdit dcerku dvakrát, protože jim točí? Na hovno. Díra jak v piči, vole. Dobrý, vole, nemusíš brát to, tady mu natoš. Bolí to? Bolí to. Co jsi dělá, ale? To je natočený, vole. Děláš. Padal jsem, no. To je dobře, musím. To čo bylo? One hand. Up. Ty jsi dal one hand x up? To je úplně jistý. Pojď ten suicide ještě. Ty vole. Kámo, to byl dobrý feeble, když tam měl ten nose manuál, tak ti to jako i dám udělal. Pěkný. Pěkný. Dělej, dej to. Ty čo robíš? What the f? Yes. Yes. Tak tohle bylo nejvíc. Ten crank flip třeba. Kámo, ten crank flip třeba. Nejvíc. Jo? OK, Kuba jde zkoušet supermana, tak se na to jdem podívat. Pane bože. Nazdár, supermané, ty vole. Tady točím 360 místo, abych ti pomohl. To bylo ono. OK, tak tohle byl náš menší trip do parku v Pardubicích. A myslím tím skateparku samozřejmě. Je to tam hodně jako na parkový ježdění, což my dva nejezdíme. A přemýšlím, že bych si i složil parkový kolo, abych takovýhle park jezdit mohl. Ale i tak jsme tam něco zandali. Rozbil jsem si nohu jak svině.
Ten si taky určitě rozbil, ale nechce nám to říct. No a my frčíme domů pro dnešní video, to bude úplně všechno. Děkuji, že jste se dívali na tento kratší sestřih. A nezapomeňte odebírat tento kanál pro další videa. Pokud se vám to líbilo, dejte like a takovýhle blbosti. A my si jdeme koupit nějaký chálky, protože večer zazgeme si GTAčko. A co děláš ty? Já? Pospat? Já si, ne, taky bagáme si GTAčko, on kecá. Jo, on kecá. No, ještě trošku reklamy nakonec.